Jak AI a automatizace mění způsob, jakým dneska firmy oslovují a hledají talenty? Kam se posouvá LinkedIn? Jak se přizpůsobit změnám v algoritmu anebo ve vyhledávání? No a také o tom, jak na této platformě zůstat dlouhodobě relevantní nejen u nás, ale i v zahraničí. Vítejte u dalšího dílu podcastu Algoritmy vlivu. Algoritmy vlivu. Podcast s osobnostmi, které umí využít sílu sociálních sítí. Podnikatel a spoluzakladatel společností Goodcall, Recruitment Academy a Datacruit. Autor knih People as Merchandise anebo HR RoboSapiens. Nejvlivnější CEO na českém LinkedIn za poslední rok. No ale také jeden z vedoucích členů sekce AI obrany v České asociaci umělé inteligence. Já tady vítám Joseho Kadlece. Ahoj, Jose. Ahoj, díky moc za pozvání. Já děkuji, že jsi přišel. Ta poslední poznámka ohledně té asociace. Mě by zajímalo, čemu se věnuje sekce AI obrany. V zásadě, protože já kromě činnosti právě pro asociaci, tak zároveň působím ve fondu, kde investujeme do startupů vlastně v military technology a takzvaných dual use technologiích, tak se orientuju tady na to téma a konkrétně v asociaci je to hlavně o tom, jak dostat vlastně AI do armády, když bych to zjednodušil, jo, a do příbuzných složek, protože samozřejmě využití AI na úrovni v té, řekněme, podnikatelské sféře, když se tady bavím tady právě o těch dual use technologiích, tak jsou to velmi brutálně deep tech technologie, ať už různé, řekněme, navigační systémy, které zase jsou třeba například bez GPS, a různé lasery na sestřelování různých věcí, autonomní, nejenom auta, ale všechno možný. Ale využití stejně jako u vás ve firmě nebo v korporátu je potřeba využívat AI na, když to řeknu, i té denní úrovni. Armáda by neměla být nic jiného, takže cílem vlastně tady té sekce je dostat AI do armády, což bude oříšek. Jak jsi se k tomuhle dostal od rekrutmentu k AI obraně nebo k tomuhle tématu? To je dlouhá cesta. Tak já bych ani neřekl, protože ono, stejně jako možná se mě lidi ptají, jako jak ses dostal z IT, z jaderky, prostě z programování do rekrutmentu. Ona tam ta paralela je, jo. Já prostě na tom pozadí i třeba právě v tom rekrutmentu se pořád využívají techniky takzvaného open source intelligence například, což je využívání třeba veřejných zdrojů informací. V rekrutmentu to využíváme k vyhledávání lidí, informace na ty lidi, kontakty na ty lidi, případně kontakty na firmy. Ať už je to LinkedIn, o tom se budeme bavit, ale jsou to pak jakékoliv jiné zdroje. Takže pro mě jakoby já jsem dřív to IT security dělal víc a forenzní analýzu, takže pro mě to defense a security tam pořád jako někde je. Jo. I když teď jsem jakoby, mám na sobě klobouček jako recruitment, tak na pozadí technologicky i vlastně ve využívání v tom LinkedInu a tyhle techniky, například open source intelligence, to jsem jenom vysek jednu věc, ale řekněme obecně prostě security tam je, takže pro mě to defense vždycky dávalo nějakým způsobem smysl a řekl bych, že to dává smysl nejenom technologicky, nejenom, že mě to baví, a ta rozmanitost těch technologií je tam brutální. V tom mě vždycky bavilo security, že tam se prostě fantazie meze nekladou a teď v tom moderním defense je to ještě úplně někde jinde, protože to není jenom software, ale fakt vidíš ty věci. Ale má to tam ten ještě vyšší přesah v tom, že jo, taky máš rodinu, já mám rodinu. Pokud chceme udělat něco i pro prostě naše bezpečí, tak to nemůžeš nechávat jenom na někom. Já se toho bezpečí chci účastnit sám, já tomu chci přispívat taky. A tohle je jeden z věcí, jak tomu chci přispívat. Nejenom finančně, ale potom i vyloženě třeba v rámci IT sekce obrany, v rámci ČAUí. Možná ještě poslední dotaz k tomuhle tématu, než se posuneme. Jak jsi sledoval tu kauzu vlastně odmítnutí Anthropicu Trumpa při využívání AI v různých těch útocích a podobně? Jak tohle vnímáš jako odborník? Jako chápu společnost Anthropic, nebo i ten zakladatel, prostě když s ním vidíš nějaký jako rozhovory, tak si prostě drží zase nějakou svoji linku a nezaprodá se tomu. Jo. Ale jenom to spíš vypovídá o tom, jaký vliv AI vlastně na naše životy má, ale i na naše životy fakt jako v tom brutálním slova smyslu právě z hlediska toho defense. Jo. Takže evidentně pro tu armádu, oni pak udělali kontrakt s OpenAI, ale evidentně pro tu armádu ten Anthropic byl, a nejenom pro armádu, ale pro agentury administrativy USA, ten Anthropic byl hodně využívaný. Asi jim nějak fungoval na nějaké věci dobře, takže vidíme, že asi i to AI
pokud jsou tady ještě pořád lidi, kteří říkají, hele, to je jako buzzword, to je bublina, ta splaskne, tak že jo, kdo to sleduje dál, tak společnosti typu Anduril a tak dále, tak to využívání té AI je tam na denní bázi, jo, takže chápu to z obou stran, jako chápu to i ze strany toho Trumpa, že to pak samozřejmě zakázal, ale chápu to hlavně ze strany Anthropiců, díky čemu už potom na pár dní minimálně nebo na jeden den vystřelila aplikace Claude, že jo, na první místo ve stahování v App Storeu. Jo. Takže jako marketing je to taky dobrý. No. Udržet si to svoje nějaký meze taky se vyplatí. Pojďme k tomu tématu rekrutmentu, který má asi spoustu našich posluchačů trošku blíž než k obraně. A tam tě většina lidí asi ji zná. Ale řekni mi, AIčko v posledních letech mění významně přístup. Jakým způsobem třeba se to objevuje právě v náboru? Určitě. Ono vlastně vidíme dneska rozdíl nejenom jako dnešek, nábor dneska a před 5-6 lety, ještě předtím, než přišla, řekněme, generativní AI. Že? Samotná AI je tady nějakou dobu, několik desítek let, aniž bychom tomu tak říkali, ale on je tam rozdíl už rok 2026 a rok 2023, kdy jsme tady, že bavíme se o LinkedInu. LinkedIn je pro rekrutery samozřejmě nástroj číslo 1, pokud se bavíme ještě speciálně o těch středních a vyšších pozicích. Tak vem si, když ty lidi vyhledáváš, tak normálně, teď se ta věc trochu mění, budeme se o tom bavit, ale používáš takzvané boolean příkazy. Že jo? Hledáš účetní, tak používáš účetní or, accountant or a tak dále například. Tak bylo normální, že s příchodem jazykových modelů si samozřejmě pomáhal a udělal si prompt. Hele, udělej mi boolean příkaz na LinkedIn na vyhledání pozice účetní. A on ti tady ty kombinace účetní, ne vždycky úplně efektivně, ale jako v zásadě správně vytvořil, ty si to mohl skopírovat a vložit zpátky. Dneska jdeme zase o krok dál, protože přichází tady jako systémy, které jsou více semanticky orientovaný. Systémy typu MetaView například, v Čechách je třeba Talent Pilot, jeden z prvních takových softwarů je Juicebox, kde ty už vložíš jenom vlastně třeba popis té pracovní pozice, nebo tam vložíš hledám účetní v Praze se 3 lety zkušeností, ideálně s backgroundem z bank třeba. A ono ti to už dá ty konkrétní lidi, kteří jsou z LinkedInu. Ty firmy samozřejmě říkají, že neskrepují LinkedIn a tak dále, ale všechny ty data jsou z LinkedInu, to je jako další kapitola sama pro sebe. A spoustu těch lidí ani do toho LinkedIn searche už nedojde. Jiný příklad je využívání, určitě jsi slyšel o AI browserech, Comet, od OpenAI Atlas, případně potom ještě jako úroveň dál o využívání, že vyloženě tím necháš ovládat celý počítač, ale to tady není potřeba. Máš AI browser, který mu řekneš, jdi na LinkedIn a najdi mi účetní. A zapisujeme tady do spreadsheetu. Jo? Takže on ti otevře LinkedIn, on bude zkoušet dokonce dávat různý příkazy. Pokud ho nechceš nechat dělat tohle, tak si ten příkaz můžeš udělat pořád sám. Vyjede ti 1000 lidí v searchi a ty mu jenom řekneš, projdi mi tady těch 1000 lidí a vyndej mi z toho všechny lidi, u kterých usuzuješ, že je to účetní s 3 lety zkušeností a má zkušenost v bance. Takže nechám ho udělat ještě jako poddružnější úkol, ale třeba u nás ve firmě lidi to používají i o tu úroveň dál, jako fakt jdi hledat tyhle javisty. A to zadání je celkem podrobný. Není to jenom třeba job description, ale jsou tam odpovědi od hiring manažera detailněji k těm technologiím a tak dále. Takže to zadání je fakt hodně zevrubný, ale ty pak na ten LinkedIn vůbec nesáhneš. Jo? Takže buď na něj za sebe necháš sahat třeba ten AI browser. Já třeba ještě dřív, než přišly ty AI browsery, tak jsem měl takhle různý pluginy, kterýma jsem za sebe nechal sahat na ten LinkedIn. Princip je ale stejný. Těma AI browserama je to jednodušší, protože prostě nemusíš pracovat s pluginama a tak, stáhneš si browser. A ty softwary, který jsem zmiňoval, třeba to MetaView, který je trochu primárně na něco jiného, tak v zásadě tam se bavíme o nějakém tom semantickém vyhledávání, o tom se když tak ještě pobavíme, tak tam skutečně ten LinkedIn ani nevidíš, jo, protože oni ty data z toho LinkedInu stáhnou sami, jo, což je trošku taky o budoucnosti LinkedInu. Já mám dneska paradoxně, jdu na pivo se zástupcema LinkedInu z Dublinu, tak se jich jako tady na to taky budu ptát, protože teď tady těch softwarů, který dělají ten takzvaný candidate matching, teď se s nima roztrh pytel. Je několik českých, je několik slovenských, je několik stovek, možná tisícovek světových
kde třeba ten Juicebox má evaluaci, myslím, že teď už dokonce jako stovky milionů dolarů, jakože, jo. Přitom je to vlastně software založený na stáhnutých datech z LinkedInu, akorát je na tom nějaký lepší interface, než dokáže udělat LinkedIn, jo, což je samozřejmě trošku jaký napováženou pro LinkedIn jako takový. No a jak se právě na to dívá LinkedIn, že jako cizí nástroje mu šahají do dat? Podle mě je to trošku pro ně takový jako breaking point, protože LinkedIn samozřejmě chce, abys ty chodil na ten LinkedIn, chce, a proto teď klidně asi můžu říct, není jako tajný, tak LinkedIn takhle, že tady pro nás jsou to zástupci z Irska, pro ty talentové služby, případně pak pro salesový, marketingový zase někdo jiný, ale nabízí a chtějí, aby ses uvázal na 3 roky. Nebo na díl, prostě na 2, 3 a tak dále. Do teďka to třeba byl 1 rok. Jo. Což je, že jo, co bude za 3 roky? Upřímně, jako, já nevím. Jo, jako, že s tím, jak to teď jako vypadá, to je jako velmi dlouhá doba. Nejenom, že ty služby ještě teda zdražily, ale jediný, co ten LinkedIn má, co je ten merit toho LinkedInu, jsou ty data. A teď si vím, že tady jsou najednou systémy, prostě, který ti ty data kradou. Ono to pak třeba to nekradou vyloženě, když to kradou, berte samozřejmě v vozovkách, ale prostě ty data jsou z LinkedInu a ty firmy si je nekoupily tímhle způsobem, respektive koupily si je od nějaký jiný firmy, která je nějakým způsobem získala. Takže oni řeknou, hele, my jsme v pohodě, my jsme ty data tady nakupujeme od firmy, ale ta firma je zase, jo, vidíme výsledek, jsou to data z LinkedInu prostě, jo. Takže ty si nekoupíš licenci za $400, LinkedIn Recruiter třeba si nekoupíš, ty si koupíš, tyhle licence jsou většinou levnější, si koupíš tuhle a na ten LinkedIn už nikdy vlastně nedojdeš a budeš mít ještě jednodušší interface. Jo? Takže otázka, co ten LinkedIn jako s tím udělá. Teď s tím bojuje tak, že zdražuje a dává smlouvy na deal, dokud ještě ty lidi má nějak jako uvázaný a ještě se tyhle nástroje úplně tak jako nerozstřelily. Samozřejmě jsou různý use casey jsou různý soudní, řekněme, tahanice mezi LinkedInem a různými firmami, ale... To ten trend asi nenobourá, že jo? Takhle. Oni tady byli vždycky a i co jsem se díval, třeba tak různý, třeba když ta firma, ale to už se bavíme fakt o firmě, která třeba na webu říká, scrapujeme LinkedIn. Ty to fakt jako říkají na plnou pusu, scrapujeme LinkedIn, prostě děláme tohle, tak oni dostanou třeba 100 000 pokutů. Říkal jsem, Juicebox, evaluace, prostě několik set milionů dolarů, to je nic, jo, takže je to absolutně risknutelný riziko, do kterého tyhle firmy jdou a klidně to dělat budou. Takže jsem sám zvědavý, kam tohle dojde. Jo, může to být taková patová situace, asi jako možná s programátorama, kde dneska nejsou potřeba juniorní programátoři, protože nikdo nenabírá a jak se dostanou na ty seniorní. Jo. Podobný anabázi dochází třeba i u rekruterů, kde u nás třeba v Goodcallu najednou taky prostě z týmu, který mohl mít třeba 15 lidí, 20 lidí, těch takzvaných talent sourcerů, který právě dělají tuhle činnost, tak najednou z velké části jsou nahrazený nějakými agenty, ať už jsou to naši agenti, nebo v kombinaci právě tady s těmi AI browsery a tak dále. Jo, ne? Ta doba dneska je strašně rychlá. Já vytvořil nějaký agenty a prostě za měsíc vydá novou feature, prostě OpenAI nebo Anthropic a já ty agenty můžu vyhodit. Jo. Ale v tom je ta doba dneska krásná, že ta řádka toho kódu dneska nemá skoro žádnou cenu. Ty si prostě vytvoříš kód, dneska použiješ ho 2 dny a pak ho zahodíš. Uděláš si novej, jo, protože prostě je to dneska levný. Jo, o hodně levnější, než si najímat programátora, který to bude programovat. Jsou nějaké části rekrutmentu, které zůstanou čistě v gesci lidí? Já si myslím, že z pohledu čistě, když to beru jako matematicky, tak není důvod, aby se to AI vlastně nenaučilo všechno. Je to spíš jenom otázka, kdy to tam dojde. Takže my třeba, když se tady bavím, nějaké jako vyhledávání na LinkedInu, oslovování třeba, jo, ono kolikrát prostě to AI udělá ještě lepší práci, jak ty v tom oslovování, protože stejně, když ti dám za úkol oslov tady 200 lidí, tak ty spadneš do nějaký rutiny a stejně všem budeš posílat ten samý template, možná změníš ahoj Pavle, ahoj Petře, sem tam se sekneš, jo, Pavlovi napíšeš Petře, to se stane. Tak tam není důvod a tam se to samozřejmě děje, tam to funguje. Kde třeba jsme zkoušeli nedávno jako nasazovat AI, že by to za nás dělalo fakt pohovory. Jo? Protože takový asi jako největší standard, co teď, když ty půjdeš na pohovor, tak co třeba jako kandidát můžeš zažít, je to, že rekruter se na tebe takhle bude dívat,
A ty si budeš říkat, jako on si nepíše žádný poznámky, nebo jako proč, jo? Nebo to samý na Zoom callu, nebo na Teamsech, jo? On si nepíše poznámky, on to nikam ani nezapisuje, to, co mu říkám. No, protože dneska právě ten systém MetaView, já jsem zmiňoval funkci, se kterou oni přišli až později, ale hlavní funkcionalita MetaView je v tom, že to dělá transkripci pohovorů a dělá z toho poznámky a ty ukládá do ATS, do nějaký databáze. Si potom můžeš jako uložit. My to máme třeba přes Zapier jako do databáze. No, takže my se na sebe můžeme soustředit pěkně, nebo jako rekruter se na tebe může soustředit, doptávat se, dělat follow-up, nemusí si už nic psát. Jo. No a my jsme říkali, ale pojďme dál, ještě co kdyby ten pohovor celý dělal avatar. Jo. Nemusí vypadat jako ty, jo. Nebudeme říkat, že to je prostě Honza, je to fakt Honza, ne. Je to Honza avatar, je to jako AI, ale na ty naše pozice, které jsou, řekněme, střední a vyšší, tak to ještě není dobrý. Ale není to dost dobrý, protože to ještě tím neproteklo tolik dat, na kterých by se to mohlo naučit. Vem si ta firma MetaView, to je takový docela dneska, já už je sleduju 2 roky minimálně, globální standard. Vem si, kolik oni skrze to, my to používáme, používá to celý svět, kolik skrze to proteče pohovorů. Oni mají i s videem celý pohovor. Jak na to můžou nádherně naučit potom případně takového avatara, který pak vystřihne interview na nějakou pozici, která už tam protekla milionkrát, a včetně follow-up dotazů a tak dále. Ale zatím prostě to tam nebylo. Ale tahle samá technologie třeba už někde v McDonaldech i tady v Čechách, nebo i vím, že Česká spořitelna to minimálně testuje jako na bankéře, tak už se ti může stát, že se přihlásíš na bankéře nebo do McDonaldu a půjdeš prostě přes avatara. Jo? A už to tam normálně je status quo. Jo? Tady na ty střední vyšší pozice ne. Budeme se tady bavit za rok a já ti budu říkat, už to tam doteklo. A takhle není důvod, aby to nedoteklo dál. Takže samozřejmě dneska ta role těch rekruterů a sourcerů je jich míň, jo? Protože pokud jsi efektivní, tak prostě místo 3-5 pozic jako dneska zvládneš 7-10, protože to, co se tady bavíme. A ta tvoje role je potom třeba víc jako strategická v roli i bavení se s biznisem, a možná dělat víc nějaký jako data insights, jako hele, potřebujeme vůbec takového člověka, kolik, a být víc ten partner toho biznisu, kolik těch lidí potřebujeme, kde je budeme brát a podobné věci. Plus teď hodně zažívá zase takovou renesanci, takový jako obor Rec Ops se tomu říká, Recruitment Operations, kde je to právě o tom, že OK, tady máme nějaký jako recruitment vehicle, recruitment department, ale my tam potřebujeme dát ty technologie. Jo? Takže i jsou takové pozice jako recruitment engineer, jo? Který ti to tam třeba nainstaluje tady ten software, ale teď to potřebuješ propojit právě s tou databází, s tím ATSkem a tady, aby to dělalo nějaké reporty a tady něco a tady něco a teď máš nějakou infrastrukturu, že jo? Třeba na Teamsech, někdo jiný má na Google. Jo? Takže práce víc s těma technologiemi, propojit to do nějakých workflows, aby to fungovalo. Jo? Takže pořád je tam samozřejmě aktuálně velká část, kterou ten rekruter může dělat, ale musí se ty lidi samozřejmě i trošku adaptovat a přeučit. A jsou to často věci, které, co si budeme povídat, spousta rekruterů má background spíš jako psychologie a podobně, což nutně z mý zkušenosti neznamená, že úplně jako fandějí těm technologiím. No a tak to je pěkný oslí můstek. Asi nebudu říkat, jak zůstat relevantní v rekrutmentu za 5 let, protože to je možná už moc daleko, ale jak zůstat relevantní třeba do příštího roku. Jo, tak asi jako v každém oboru je to asi jedno, jestli děláš ve financích a nakonec i v tom IT, tak prostě ta orientace na ty technologie je nutná. Nikdo nebude chtít zaměstnávat člověka, který přijde a řekne, no já s těma technologiemi nedělám. Jo. Tak to znamená teda, jako, že těch 1000 lidí na LinkedInu, když to teď přeženu, budeš procházet ručně, jo, OK, bude ti to trvat týden, místo toho, abys to tady hodil a přes víkend ti to robot udělal, v pondělí jsi tu práci měl. Ono, by the way, ten Comet a podobný ty browsery, často argument těch lidí je, no ale ono je to pomalý. Jo, ono je to fakt pomalý, protože ono to tak jako různě zkouší, klikne, ono to třeba udělá vlastně jako screenshot, vidí co je na monitoru, řeknu, a teď zkouší, kam to třeba bude klikat. Jo. Takže ono je to vlastně jako pomalý, no ale to nevadí, protože ty to pustíš přes noc a přes noc jsi taky pomalej, neděláš nic, že jo. Takže když to pojede i pomalu, ale celou noc a pak celý den nebo celý víkend, tak to je vlastně trošku jako špatný argument. Takže určitě ta adaptace na ty technologie, to bych jako vystřihl jako jednu z věcí, protože tam je jako ultimátní
a jak říkám, ale napříč oborama, protože u nás taky, že nedělají jenom rekruteři, talent sourceři, je tam marketing. Jo. Takže samozřejmě i já třeba dneska, když se pak bavíme o obsahu na LinkedIn, tak dělám obsah, který bych dřív nedělal. Když se bavíme právě o té třeba defense, tak jsme dělali takový 350-stránkový report, který mapoval obranný sektor a letecký sektor v České republice. Kdybych to dělal před 5 lety, tak za prvý bych to nedělal, protože bych věděl, že musím si najmout. Ty data bych si nějak možná získal, to je takový jako ten můj špíl, ale musel bych mít nějakého datového analytika, musel bych mít nějakého grafika, který to stvární. Dneska vlastně bez zásahu marketingu doslova jsem to udělal sám, jo, protože analytik, v té době to teda ještě byl OpenAI, dneska už spíš používám Gemini, ale v té době prostě Gemini, pokud si vzpomínáš třeba jako před půl rokem, tak úplně i ty akcie jim vystřelily teprve teď za ten poslední rok, prostě to pořádně nefungovalo. Na tu analýzu to nefungovalo úplně pořádně. A potom třeba grafika, tak já hodně používám gamma.app, vlastně takový, říká se tomu PPT killer, a nepotřebuješ PowerPoint, takže jakýkoliv jako hrubý text, hrubý data, potřebuješ to rychle převíst do grafů, grafiky, celkový prezentace a nakonec i report, který dělám pro vás, tak je vlastně dělaný. Dneska vydaný. Dneska abych to řekl 25. března. Přesně tak. Bude vydávat za chvilku. Tak to je vlastně něco podobného, takže ty tím to AI nejenom, že ti to dělá rychlejším a tak dále, ale umožňuje ti to najednou dělat věci, které by si nedělal. Proto spoustu lidí a částečně vlastně včetně mě se třeba vrací víc jako do programování, protože najednou je to jakoby přístupnější. Jo? A i když ještě paradoxně, i když víš třeba, jak se to programování dřív jako dělalo a dělá, tak samozřejmě pak jsi v nějaký pozici, tak na to nemáš čas, ale spousta lidí se teď vrátí zpátky, protože, jak jsme říkali, prostě řádek kódu dneska nemá žádný smysl nebo žádnou cenu a ty můžeš jednoduše svoje procesy nepřizpůsobovat kódu, ale naopak. Ty máš nějaký procesy ve firmě, chceš, aby to fungovalo takhle a ty ten kód přizpůsobíš těm procesům. Dneska jsi musel vybrat nějaký nástroj, že jo, vybereš si Pipedrive a jsi jakoby limitovaný tím, co umí ten Pipedrive, že jo, a vlastně přizpůsobuješ se jemu. Dneska to můžeš udělat opačně. Ty máš procesy a tím kódem si to uděláš třeba CRM-ko, jo, který ti bude dělat reporty a takový a makový, jo, ale přizpůsobíš ten software sobě. Jo. Když se ti to zítra nebude líbit, tak to zahodíš, uděláš to znovu. Jo. Není to taky pro lidi, jako jsi ty, trochu past, řekněme, najednou tolik nástrojů, tolik možností, a jak vůbec se v tom orientuješ, zůstáváš produktivní? Totál, já mám backlog jako to do, tohle se podívat, tohle jako mrák, je to jako fascinující doba, je to, řekl bych, jako doba, kde najednou to pole je prostě nějak zase rozehraný a ty najednou můžeš udělat něco a vystřelit i globálně prostě úplně někam jinam. Že to není nějak jako statický, že by ty karty byly rozdaný prostě najednou. Jo, paradoxně teď ty SaaSové firmy spíš jako padají, že jo, otázka, jak to bude jako do budoucna, ale teď jako to pole je rozehraný jako neuvěřitelně a je potřeba ty věci jako si fakt jako zkoušet, že jo, spoustu věcí si třeba někde jako podíváš, jako slyšíš něco, ale pak si to zkoušet, protože i ten jeden nástroj, já když třeba také používám nějaký nástroj, protože taky jich nemůžeš používat 1000, jo, prostě, jo. Tak máš prostě, jak ti to nějak jako, jak si to ověřuješ a do toho tvýho texteku prostě něco spadne, tak ty různý nástroje, když je pak sleduješ víc, tak vidíš na měsíční bázi, jak se sami mění, jo, jak se sami vyvíjí a jak ty funkcionality tam přibývají, anebo ta kvalita toho výstupu přibývá. Jo. To se týká té gamy, to se týká, já nevím, jiných nástrojů, když se bavím o těch vizuálních, třeba HeyGen, jo, používám hodně jako AI avatary na různé jako vyloženě pracovní věci, kde potřebuji s různými kolegy, třeba ne já, ale no, takový možná příklad může být minule na našich Recruitment Academy Awards jsem nemohl být. Nemocnej jsem byl úplně strašně, ani jsem nebyl schopen takhle natočit to video, že bych natočil na kameru, tak jsem udělal avatar. Udělal jsem v avataru takovou zdravici na začátek, prostě super, takže to mě vlastně AI mi krylo záda vlastně tady v tom případě. Jinak by tam nebylo nic, jinak by tam bylo jako hluchý místo, nebylo by tam nic, ale děláme třeba nějaký outplacement videa, kde kolega musí mluvit bulharsky, polsky, anglicky, česky, ale mluví jenom anglicky ten kolega, zrovna tady ten. Jo. Tak to už je dneska jednoduchý. Jo. Nebo teď nám chodí videa do jedné takové kategorie v těch Recruitment Academy Awards. Některý lidi neumí anglicky, ale máme tam částečně anglickou porotu. Mám tam jedno teď video, jsem viděl slovensky,
celý to video vezmeš, hodíš dubbing, kdybych ti ho poslal, tak nepoznáš, jako, že to je nadabovaný. Jo? Takže i tím hlasem té HR manažerky, tak máš takovýhle video. Jo? Takže v tomhle jako, bych řekl jako neuvěřitelná doba. Kdo tohle má rád, tak teď jako je to brutální. Nespí pomalu. No. Pojďme k naší oblíbení sociální síti LinkedIn, která v zásadě asi oběma dosti jako určila tu kariéru, ale ty uvádíš na svém profilu, že jsi aktivní už z roku 2007, což je skoro jako 20 let. Je to tak? A celou tu dobu jsi jako aktivní tvůrce, publikuješ věci. Jak za prvé si udržíš motivaci, a to je jedna věc. A za druhé, jak zůstáváš na té platformě tak dlouho relevantní? Jo, já bych tady možná opravil trochu. Já jsem tam od roku 2000, těch 20 let, tak říkáš, to je pravda, ale vlastně jako tvůrce jsem tam možná, řekl bych, až od toho roku 2013, kdy jsem vydal tu první knížku People's Merchandise, co byla taková knížka právě o přímém náboru na LinkedInu, primárně na LinkedInu. A do té doby vlastně pro mě byl LinkedIn především outbound nástrojem. Outbound a data. Jo. A teď třeba v aktuální době ty data jsou ještě víc, protože ale to se souvisí s AI, že ty data jdou jako líp zpracovávat. Takže já jsem vlastně dlouhou dobu využíval tu síť a to je to, co mě fascinovalo vlastně na té síti, že ty si můžeš říct, hele, já chci tady marketingového ředitele prostě nějaký firmy v Německu a ty ho můžeš najít, ho můžeš oslovit. To mě na tom jako strašně fascinovalo a s tím jsem dělal takový právě experimenty, že pro tu první knížku People's Merchandise, kterou jsem si vydával sám, já neměl žádného vydavatele, to byl pro mě taky jako experiment, jo, vůbec jako psát knížku v angličtině a vydávat si ji sám na Amazonu tenkrát ještě. V té době ještě nebylo AIčko, že jo, takže jsi to nemohl. Nebylo AIčko, měl jsem dva proofreadery jako vyloženě Američan, Angličan, jo, to už u té druhé knížky samozřejmě zastoupilo AIčko a já jsem také oslovoval různý lidi, jsem si řekl třeba, hele, tyjo, HR ředitel, v kontextu té věci, HR ředitel IBM tady v Americe, já ho zkusím, jo. A koukal jsem, on třeba odpověděl, jakože v té knížce, jakože mi chce dát ten testimoniál a pak mě třeba ještě uháněl, když jsem mu nepsal, jako jestli už teda ta knížka jako bude, že mi chce dát ten testimoniál. A tam jsem poznával takovéhle jako zajímavé věci, paradoxně, čím ta osoba byla výš, tak měla spíš zájem. A tam jsem vlastně získal tu hlavní referenci Barbaru Corcoran z toho pořadu Shark Tank. Taky zkusil jsem 3 moje oblíbence prostě ze Shark Tanku. Tehda, dneska už bys to podle mě taky neudělal, protože jako Shark Tank, ta popularita té show jako úplně jako je 100násobná od té doby minimálně. Takže by ti podle mě ty lidi ani neodpověděli. Ale najednou se dostal takovýmhle lidem. To mě na tom strašně fascinovalo. Ten obsah jsem začal dělat až někdy v tom roce, řekněme 2013, právě s tím, že jsme nastartovali tady ten nový biznis. Do té doby jsem byl takový jako one man show s takovou svojí sítí lidí, který mě ale pak i ty ajťáci jako znali z té sítě, ale znali mě z toho outboundu. Jo, že jsme oslovovali, že jsem si s nima povídal. A otázka, jestli v té době i mělo nějak cenu moc postovat, protože i těch lidí, vem si v té době možná nebyl ani milion, jako jo, prostě, jo, takže to jako reálnej potom počet je ještě menší. Já jsem během 2 měsíců zkontaktoval všechny ty ajťáky, jo, co jsem byl na LinkedInu, takže já jsem myslel reálně čekat, až se tam další zaregistrují. Jo, takže to jsem začal až potom později a i musím říct, jako, že ještě na váš vrub děkuji za to udělení té ceny. Já bych si, kdyby to tak řekl, jako kdyby to nebyla soutěž, kde se člověk jako nemusí, jako, že tady se nehlásíme nikam, jenom člověk splňuje nějaký parametry, tak bych se ani neodvážil do takové soutěže hlásit. Takže jako velký dík tady za to. A každopádně potom s tím obsahem vlastně to bylo strašně jednoduchý, protože od toho roku 2013 dál ta konkurence těch tvůrců byla strašně malá tam. To si pak člověk uvědomí samozřejmě spíš jako zpětně, jo? Ale tam jsme mohl dát jakoukoliv blbost každý den a mělo to 30 000 views. Jo? Vem si, kolik musíš dneska udělat práce, abys měl 30 000 views. Jo? Takže to tam jelo nějakou dobu a já jsem samozřejmě to začal v tom roce 2013 využívat především k tomu, abych marketoval ty naše nové firmy. Jo? Takže Good Call, Datacruit, Recruitment Academy, který najednou měli úplně byly to nové firmy. Takže LinkedIn profily byly nul followers. Jo? To jsem musel táhnout svýma profilama. Na začátku founderů, pak prvních zaměstnanců a podobně. Takže já jsem měl tady na té vlně a tak nějak jsem to i nechtěl, aniž bych neřekl, jako já jsem v duši spíš fakt jako ten ajťák. Jo? Jakože
pro mě jako proto, když jsme se tady bavili ještě předtím, i mám nějaké jako hranice, co na ten LinkedIn chci a nechci dávat. Jo? Prostě jako rodinu a tady ty věci tam nechci dávat. Ti, co znají moje nějaké přednášky, workshopy, tak asi ví i proč, protože prostě dneska zneužitelnost těch dat, co dneska jde, je brutální. Takže tam mám nějakou hranici, čímž samozřejmě si ubližuju, takže to táhnu trochu jiným contentem, spíš ten edukativní, ale jak říkáš o té výdrži, tam se to týkalo asi toho, že tím, že to fungovalo, tak nechceš opustit ten jako rozjetý vlak, protože to funguje. A potom samozřejmě že dneska, když se bavíme o dnešní době, těch tvůrců je víc, o hodně víc. Ten algoritmus se změnil taky. Že jo? Takže dneska se prostě musíš víc snažit a dneska nad tím musíš trošku víc, bych řekl, jako strategicky myslet, než předtím. Předtím to bylo možná asi jako začátky TikToku, prostě to frčelo jako samo o sobě. Jo? Nemusel jsi mít nějakou moc jako strategii, jel si, pak jsi tu strategii uspůsobil, ale dneska, aby ti to dávalo smysl, a aby ses ráno zbudil a řekl si, proč já na ten LinkedIn jdu teda něco postovat, tak by si fakt nejdřív asi měl říct, proč to děláš. Čistě pragmaticky. Chci prodat, děláme tady každoroční konferenci, chci ji prodat, tak to dělám proto, že jo, prostě. Někdo to bude dělat kvůli možná nějakému, já nevím, egu, že ho to baví. Jo? Takových lidí je tam určitě spousta, že to jenom baví, že mají rádi to attention prostě. Jasně, tak ať to dělají. Jo? Ale člověk musí vědět, proč to dělá. Jo? To bych řekl, že je číslo 1. Pak se můžeme bavit o nějakých dalších věcech, co třeba jako funguje, nebo co ne. Mně spíš, že spoustu lidí si stěžuje, algoritmus se mění, už mi to padá, blablabla, ale ty vlastně vůbec nevypadá, že by tě algoritmus nějak jako ovlivňoval, spíš naopak. Sleduješ tyhle věci, nebo prostě si jedeš tu svoji a právě v tom je to kouzlo toho, že ti to funguje? Jo. Dřív jsem to sledoval, řekněme, víc a dneska bych řekl, že ale to byly taky jako doby, kdy i toho obsahu, řekněme, možná na takový týdenní bázi jsem dělal víc, což taky prostě, jak říkám, děláš to s nějakým cílem a blbý je, když ty cíle jsou potom jako, prostě to neudržíš nekonečně, jo, a nekonečně dlouho, když potom v tom jako nevidíš ten smysl. Dneska bych řekl, že mám ten vztah s tím LinkedInem takový víc jako smířlivější a teď bych řekl, že teď tam sleduju nějaký zahraniční, řekněme, cíle a možná teď to bude o méně obsahů, ale kvalitnější. Právě díky tomu, že tady máme to AI, tyhle věci a já můžu dělat věci, co mě teď jako nejvíc baví s LinkedInem, je fakt pracovat s těma datama, protože, jak jsme říkali, co LinkedIn má, jsou ty data, a to je to hlavní. A který se k ním dokáže dostat, což trochu tady znamená, proto mě nemá jako LinkedIn, já si spíš, že jsem ambasador, že jo, jasně, jako řekl bych, že pro ně jsem udělal tady jako vynikající práci od roku prostě 2007, že jo, samozřejmě jsem proškolil prostě desítky tisíc lidí, který prostě to najednou používají, umí používat, ale dneska, až půjdu na to pivo, tak zase se těším, co tam na mě jako vytáhnou, tam je na mě normálně prokurátor, tam je kádrový posudek, co všechno jako nesmím, nebo nesmím, oni mi nemůžu říkat, že co mama nemám dělat, ale oni nemají rádi věci typu, nejenom, jakože samozřejmě řekneš, hele, tak si nekoupí placený účet, ten limit obejdeš takhle, že jo, tak samozřejmě, jako když já to vím, a není to nic nelegálního, je to jenom prostě, hele, tady jenom změníš ten příkaz takhle a bude ti to fungovat. Tady vyhledáš lidi na Google místo na LinkedInu a tím to obejdeš. Teď jsem proto udělal takový jako AI agent, Linkit Buster se to jmenuje. Jo, tak to samozřejmě nemají rádi, to je jasný, že jo, to je úplně jako triggeruje, ale je triggerujou i věci, že doporučuješ, já nevím, používání Sales Navigatorů místo rekrutera, jo. Že nějaký interní boje, ten Přesně tak, interní boje. Jak říkám, tyjo, tak si koupí Sales Navigator, je to trochu levnější účet než jako Recruiter Lite, no ale ne, to už jde, to už je v jiném hrníčku a to je blbý. Jo, takže to je jenom tak jako mimo. A teď jsem zapomněl ten linku, co jsme odpovídali. Zůstat relevantní dlouho jako autor, no. Zůstat relevantní. Takže takže to právě půjde teď spíš, nebo u mě, v rámci těch cílů, je to teď hodně o té analýze dat, takže prostě fakt si brát ty data z toho LinkedInu, umět je interpretovat a pak si má něco dělat. Jo? Takže díky tomu, že jsou tam data o tom, kde ty lidi jsou, pracovali a tak dále, v různých firmách, často tě jako překvapí odpovědi, jo? Když si třeba řekneš, hele, i třeba rekruteři.
a z jaké škol oni jako jsou, jo? Tak tam to ještě dokážeš třeba tak nějak jako odhadnout. Jo? Ale teď jsem třeba dělal něco pro nějaké banky a finanční společnosti a měli jsme tam nějaký vyloženě finanční třeba poradce a teď ti vyjde, že třeba na první VŠE, jasně, tak to tě třeba nepřekvapí, že ty lidi jsou z VŠE, ale 3., 4. místo, že je to VUT a ještě jedna technická univerzita. A to už je jako, tyjo, tak to je jako zajímavý insight. To už je jako takový jako counterintuitive, jako, že to není úplně, že by si řekl, jako to sedí. A pak můžeš jít potom, jako proč to tak je a můžeš pak upravit třeba nějakou komunikaci. Jo? A tohle se mi na tom strašně líbí, že tam můžeš dělat. Jo? Takže je tam nějaký špíl toho, umět ty data teda stahovat, protože někdy fakt musíš reálně stáhnout ty data z toho LinkedInu v řádech desítek tisíc profilů až stovek tisíc profilů třeba, ale nemáš to na to, abys ty data nějak jako zneužíval, ty pracuješ s těma makrodatama nad tím. Pak ty data interpretuješ, analyzuješ a samozřejmě máš to nějaký grafický výstup, nebo já k tomu dělám ještě takový AI agenty, protože, jak já říkám, každá analýza, když má 350 stránek tady pro obranný sektor v České republice, tak je to pořád zjednodušení reality. Ale já udělám AI agenta, kde ty se můžeš zeptat, hele, jaká je fluktuace zaměstnanců Čechoslova Group versus aerovodochody třeba, jo. A ono ti to udělá takovou mini analýzku ještě v takovém agentu, jo. V tom je dneska, bych řekl, ta nádherná doba a z toho můžeš brát ty data a potom dělat kvalitnější biznis, i ten marketing nakonec, jako i ten B2B sales, jo, pokud se tady bavíme o nějakém social sellingu. Ty jsi jeden z mála autorů, který znám v Čechách, který úspěšně s tím svým profilem oslovuje lidi v zahraničí. To si myslím, že jakoby mělo spousta lidí, mělo tuhle jako dovednou schopnost. Jak na tohle, když já chci se z té kotliny naší posunout trošku někam dál? Hele, je to... Za prvý, co je problém, a to je samozřejmě pořád můj problém, když máš věci, které potřebuješ komunikovat česky, nebo nepotřebuješ je komunikovat česky, ale prostě když máš český podcast, tak přece tady na ten podcast taky nebudeš dělat anglický post, když pak je ten podcast česky. Jo? Teoreticky bys mohl udělat jako fotku a udělat, jakože hele, dělali jsme podcast a tak, jakože dobrý, ale ten podcast pak reálně ty lidi, na který případně bys chtěl cílit, tak si stejně nepustí. Podobně třeba ta naše akce Recruitment Academy Awards úplně taky, ne vždycky, jo, nebo dělám na to video, jo, tak to video taky úplně neudělám anglicky, protože 99% prostě lidí, ta cílovka jsou Češi a zároveň vedle toho máš ty cíle v zahraničí. A teď, jo, to je... Dva profily mít nemůžeš. No, tak jako můžeš, jo, ale je to... Neměl bys mít, jako spousta věcí, co jsme tady řekli, bys neměl, jo, ale stejně tak jako ty velké firmy, co mají evaluace stovky milionů, tak by taky neměly si brát data a tak dále. Ale ideálně jo. Teď neberu ten druhý fakt, že ten můj účet je za tu dobu, co ho mám, tak vem si, že já jsem, že jo, samozřejmě byl na LinkedInu ještě v době, kdy tam nebyl limit 30 000 spojení. Já měl i víc spojení, já měl vlastně nějaký 35, 36. Pak tam dali ten limit 30 000, 5-6 000 lidí minimálně smazali, nazdar, těch posledních přidaných. A pak jsem měnil cílovou skupinu, takže jsem asi 20 000 lidí smazal ze své sítě, jiných 20 000 mezi tím jsem si jako vlastně připojil. A takže z toho nevězí, jak vidíš, jako nic dobrýho. I potom pro různý jako dosah. Musíš potom celou tu síť vlastně přeučit zase jako na ten obsah, který chceš sdílet ty cílovce. Takže paradoxně jako outbound může být někdy velký nepřítel organického dosahu. Lepší je vlastně se s nikým nepřipojovat, akceptovat jenom relevantní spojení. A to je vlastně jakoby to nejlepší, když to řeknu. Kdybych se bavil jenom o čistě jako o dosahu, ale z toho dosahu se musíš nějak najíst a život není o dosahu, že jenom. Jo. Takže to je vůbec jako další kapitola sama pro sebe. Ale jinak tam platí v zásadě to samé, pak je jenom otázka i jestli ta úroveň toho obsahu, který děláš třeba pro Česko, stačí pro tu světovou úroveň. Jo, to už není jako technická záležitost, jestli tam máš ty správný followery nebo connections, ale jestli stačí. Takže když já třeba, já nevím, dřív, když jsem třeba jel do Amsterdam přednášet na konferenci Sourcing Summit Amsterdam, tak já jsem tam nemohl přijet s horkým tématem té doby tady nábor na LinkedInu a boolean příkazy a tady tohle a dohledávání e-mailů. Už tam bylo starý předpoklad. Už tam bylo starý. Jo, musel jsem přijet s něčím jiným. Jo, takže jsem vytáhl jsem nějaký těžký zbraně zase z IT security, narouboval jsem to na to téma, jo, takže to byla taková právě, mám to tak na YouTube přednáška, kde jsme
hackovali mobily přímo v tom sále. Jo, jsem různým lidem volal z jiných čísel a hacknutá Wi-Fi tam byla, hesla LinkedIn uživatelů, ty, co seděli v sále, prostě šílený jako věci. A na Twitteru to tenkrát bylo trending, to byla sranda. Jo, takže já jsem musel udělat něco takového, jinak bych se tam vůbec neprosadil. Jo, a díky tomuhle jsem se najednou v té komunitě prosadil, kde potom, když jsem měl na konferenci do New Yorku, tak oni, jo, to seš ty, který, jo, už aniž by znali pořádně jméno, tak to téma, který jsem tam nakous tímhle způsobem, takovouhle přednáškou, tak se jako rozšířilo. Kdybych tam přijel s LinkedInem, tak budu trapnej, tak odjedu pak domů a jo, hotovo. Takže je tam otázka jakoby ta objektivní ve smyslu, no jo, já tam potřebuji asi jiný vlastně jako followery, jiný spojení a asi bych si měl rozhodnout teda, jestli jako česky nebo anglicky, protože pak tu síť jako přeučuju na různý. A teď ještě navíc s tím novým algoritmem, kdy většina tvýho dosahu, když dáš post, jo, tak ta kohorta těch lidí, na kterých se testuje ten tvůj post a kterým je zobrazovaný, tak jsou často tvoji lidi, kteří tvoje nejsou ani connections, ani tvoji followers. Jsou to úplně unfollowers, ale mají tam nějaký jako interes v to tvý téma. Takže proto i ty, když si teď otevřeš LinkedIn, tak vidíš spoustu oproti dřív, oproti vlastně před rokem, tak vidíš spoustu příspěvků od lidí, který si říkáš, ty jo, co je tohle? Jo, to je normálně second degree. Ale je tam nějaký téma, většinou to téma, pokud neděláš něco confusing, tak je jako relevantní, takže mi tam naskakují různý AI agenti a podobně, tak je relevantní. Jo, a což zase ale znamená, co bys měl postovat. Jo? Jako bude někoho zajímat, že já nevím, že ho nebude někoho zajímat, že jakoby ty osoba si něco, já nevím, udělal, nebo pokud to nebude pro ty lidi jako zajímavý, že to bude o tobě. Jo? Protože já když tě znám, tak já samozřejmě zaengageuju s tím tvým obsahem, protože ty. Ale ty, když cílíš na nějaký no-name lidi, nebo ty seš pro ně no-name, ale může být pořád pro ně zajímavý to téma. Že jo? Ale ty to téma musíš podat, jakoby, nechci říct obecně, máš ho podat konkrétně, ale nesmí to být postavený na tom, že se jako znáte. Musí to být zajímavý jako obecně. Takže když to shrnu, když se jako podnikatel, founder nějaký firmy rozhodnu, hele, ten můj profil bude teďka komunikovat s lidmi v zahraničí. Takže za prvý, jako nemít problém s tím pročistit a znovu nakalibrovat tu svoji síť prostě. Když tam prostě potřebuji tam ty nový followery a za druhý vybrat si téma, který bude relevantní pro tu cílovou skupinu v zahraničí a říct si, hele, je to dostatečně silný na to, aby to ty lidi zaujalo. Určitě, to tak, určitě, okay. Určitě. Samozřejmě pak samotný profil dneska můžeš mít jako multijazyčně, upřímně. Já osobně jsem to nikdy nepoužíval, mám pořád anglicky jenom. Jo. A je s tím spojená nějaká maintenance, musí se ho popřekládat, jo, a podobné věci. Takže to je další věc. Jo. Zase, je tam ale potom riziko, kdykoliv budeš hejbat takhle s tou svojí sítí, tak už se pak k tomu úspěchu českému zase nevrátí, že jo? Protože už si ty lidi vyházel. Stejně jako já jsem si vyházel 20 000 mých jako followerů, connections, jo? O který jsem jakoby přišel, teď už se jim vlastně jako nezobrazuju, protože i jiný téma, jo? Tak to je potřeba ale brát jako součást té hry. Jo? Prostě. Případně samozřejmě nemělo by se to a tak dále a je potřeba to udělat šikovně, ale zkusit si to udělat na ten druhý profil, jo? A pak prostě si vybrat ten jeden, který bude výhodnější. Okay. Je to těžký táhnout obě ty kárky, no, tu českou i tu zahraniční. Já vždycky říkám, jestli ty lidi vyberou, no, že to není možné sedět zadkem na dvou židlích, ale že je to složitý. A pojďme ještě chviličku k tomu vyhledávání, protože to je asi na LinkedIn, to je asi jedna z věcí, která se teď změní, bude mít impact na většinu těch uživatelů. Co se tam mění? Vlastně, kdybys mi to vysvětlil jako úplnýmu lajkovi. Určitě. Každý z nás máme LinkedIn život v trochu jiný verzi. Teď evidentně se roluje nová verze, která většinou začíná pro jako Američany, Angličany, Australany. Tak ti z vás, co používali už placený verze, třeba právě ten plný Recruiter, ne Recruiter Lite, ale plný Recruiter, tak jste si mohli všimnout, že tam bylo, to už je tam asi rok a půl, takzvaná funkcionalita AI Powered Search, kde já, když na to kliknu, tak nemusím fungovat přes to vyhledávání job pozice, companies, industries a tak dále, ale napíšu tam, hledám DevOps člověka ze znalostí Kubernetes v Brně. A on mi předvyplní vlastně to hledání. Ale pořád to jde přes to hledání. Je to vlastně předvyplňovač hledání. Jo? Což
když řeknu blbě, pokud o LinkedInu nic nevíš, o tom hledání, tak za prvý LinkedIn Recruiter to hledání je ještě takový komplikovanější. Je tam víc položek, není komplikovanější, je tam víc položek, tak ti to může trochu jako zmást, nebo prostě je to trochu možná overwhelming. A tak ti to předvyplní dobrý. Jo? Teď neberu v potaz, že když já nevím, hledám i třeba tu účetní, tak já ji můžu hledat x různýma způsobama. Přes job title, ale já ji můžu hledat třeba přes companies. Když si vyjedu zaměstnance účetních firm, taky to budou účetní. Jo? Když si vyjedu lidi v oboru účetnictví, asi to taky budou účetní. To ono už úplně nezreflektuje. Jo? Kdybys mu řekl, hele, jo, změň mi to, hledej v účetních oborech, tak pravděpodobně jo. LinkedIn teď roluje novou funkci, teď se bavíme pořád o té placené funkci, kde to bude fungovat tak, že ty tam dáš celý popis pozice, anebo prostě napíšeš ten popis pozice. Normálně doslova hledám, to, co bys psal tady, hledám DevOps, developera z Kubernetes v Brně. Jo. No a teď tahle funkce se roluje i do té neplacené verze. To znamená, pokud už máte tu novou funkci, už jako jste v tom novém LinkedInu, tak si otevřete LinkedIn a nahoře místo keywords, je tam pořád keywords, ale je v tom napsáno, anglicky je tam, myslím, I'm looking for, jo, 3 tečky. Mm-hmm. A tam máš právě napsat, hledám DevOps z Kubernetes Brně. Máš to napsat volným jazykem, takzvaný natural language, máš to napsat přirozeným jazykem. Když si člověk otevře normálně to hledání lidí, kde člověk byl dneska zvyklý dole, sekce se jmenovala klíčová slova, keywords, bylo tam jméno, příjmení, pozice, firma, škola, to je úplně pryč. To je úplně pryč, takže už takový to, jako že napíšeš účetní or accountant or accounting, nemůžeš. Jo? Celý ten spolech, kromě pár dalších políček, kde lokalitu si můžeš dát ručně, industry tam zůstalo, current pass pozice nebo firma tam zůstalo, ale pouze firma tam zůstala, ale pouze v té rovině toho číselníku, že musíš vybrat konkrétní LinkedIn page. Takže jsi hodně závislý na tom semantickém vyhledávání, kde prostě fakt to píšeš takhle volným jazykem, což by bylo super, kdyby to fungovalo dobře, ale vlastně aktuálně, já už tu verzi mám, je to trošku, jako když to řeknu blbě, jako náhodný generátor profilů. Okay. Jo? Ještě speciálně, když chceš potom, proč je super mít i ten boolean, že jo? Ty chceš třeba jednoduše vyřadit všechny lidi, kteří teď pracují pro tu firmu a zároveň nejsou třeba manažer, minus ředitel, minus director a tak dále. Jo? To už tady pořádně, ty to můžeš napsat, jo? Ale ty výsledky jsou jako žalostný. Ono to má 2 roviny, za první to není jednoduchý, vlastně my to samé semantické hledání děláme u nás v ATSku, u nás v databázi. Ono to není jednoduchý, ono to není jako triviální, já potom teď budu dělat asi nějaký jako přednášky, vyloženě jako candidate matching, jak to funguje vnitřně. Ono to není jednoduchý, ale v podání implementace LinkedInu je to ještě úplně tristní záležitost. A teď si můžeme bavit, hele, je to free LinkedIn, co bys chtěl? Jasně, jo, beru, ale oni tohle, jak říkám, dělají i v té nejvyšší placené verzi, kde to je ještě za příplatek a funguje to blbě. Takže já, kdybych si měl vybrat to semantické hledání, tak si radši vezmu, tady jsem říkal Talent Pilot, nebo MetaView, nebo i ten Juicebox, který se dneska jako zlepšil a milion dalších. Paradoxně prostě ty externí hráči, který ty data si musí od toho LinkedInu nějakým způsobem brát, tak to dělají líp, než ten samotný LinkedIn, který ty data má. Jo. Takže to povede k tomu, jako aktuálně třeba, když to řeknu blbě, nechceš platit za nic, tak to hledání uděláš líp přes Google. Jo, okay. Buď použiješ ten můj LinkedIn Buster, já možná jde zveřejním, a nebo prostě napíšeš site2.cz linkedin.com/in DevOps Brno a vyjdou ti v Google lidi pěkně po profilech. Nebudou všichni samozřejmě, není to dokonalý, nebudou všichni, protože ne všechny profily jsou Google. Google tě nenechá listovat přes 1000 profilů, že jo, nechá tě přes nějakých 300 třeba, ale nějakou práci, jako reálně si uděláš lepší práci, než v tom samotném LinkedInu dneska, jo. Takže to je ta změna. A takhle se mění dneska všechny systémy. Takhle se, nevím teď detailně, třeba Pipedrive a podobné systémy, taky, že budeš moct jako, ideálně, když ti ten systém nechá obě možnosti. Semantik, ale zároveň jako fallback, normálně nějaký vyplňování, nějaký jako boolean, jo. Což třeba v LinkedInu, když klikneš na jobsy, tak v té nové verzi i ty jobsy se hledají takhle. Najdi mi práci v marketingu v Praze juniorní, jo, a ty ti vyjedou pozice.
ale na LinkedInu pořád můžeš kliknout, ukaž mi zpátky to vyhledávání, kde je název pozice, jasně, lokalita. Můžeš se vrátit zpátky. A také to půjde napříč, jo? Takže je v tom Pipedriveu. Poslední věc, není tahle změna i něco, co by měl reflektovat úplně každý uživatel, když aktivně nevyhledávám, protože já potřebuji trošku jiné informace na mém profilu teďka, že jo? Trošku jinak je jako formulovat, abych byl vůbec relevantní a těm lidem se zobrazoval na té druhé. Určitě, tak bude to ještě víc závislý, ono to samozřejmě, jo, většinou lidi, když tohle dělají, to hledání, tak tam stejně, že jo, hledáš účetní, slovo účetní, pravděpodobně někde bude to hledat skrze primárně jako pozice, ale otázka pak, co to bude dělat třeba skutečně, když napíšeš hledám lidi se zájmem o AI programování. Jo? A teď vlastně otázka, který data to i bude brát jako v potaz, protože bude spousta programátorů, který mají profil, že jsou software engineer a tak dále, o AI nebudou mít na profilu vůbec nic, ale třeba AI dělají hodně, anebo o tom mají zájem a tak dále, možná o tom postujou. Teď otázka, co vlastně to dokáže potom číst nebo ne. Jo? To je ta implementace potom. Jo? Ale můžeme říct, že obecně potom bude záviset ještě víc o tom, co skutečně jako za klíčový slova máme. Jo? Ale jak říkám, je to o té implementaci, jestli prostě spousta těch systémů, včetně LinkedInu, prostě berou, hele, my jsme jako globální hráč, naši zákazníci jsou hlavně samozřejmě ty globální hráči, nás nějaká čeština nezajímá, takže že pořádně nefungují různé věci jako česky, že tam zadáš účetní, ale ono to prostě nebo zadáš accountant a ono to nevyhledá lidi, co jsou účetní, anebo ještě různý jiný český názvy, tak je to pro ně takový collateral damage, jo, prostě sorry, jo. Jo, takže to je o to možná potom víc, samozřejmě by měl člověk jako manipulovat s tím profilem a mít radši ty anglické třeba názvy, aby šel tomu štěstříčku naproti, ale upřímně to bylo jako doteď, jo, protože stejně pokud já tě budu hledat, ať už jsem rekruter nebo nějaký zákazník, který hledá, nebo jako ty budeš můj zákazník a hledám tě, tak každý je v tom LinkedInu jinak zběhlej, že? Takže i v tom hledání někdo to udělá a pomůže si třeba s AI a pak to bude zevrubný, jakože to dá všelijaký možný varianty. Někdo prostě napíše účetní a myslí si, že tím vlastně vyřešil problém, že ten LinkedIn to jako za něj udělá. Jo? Neudělá. Jo? Je to jenom vstup na databáze, vlastně to políčko. Rozumím. No, žijeme v zajímavé době. Rozhodně pro lidi, kteří se rychle adaptují, tak to je neskutečně zajímavá doba. Určitě. Moc díky za to, co děláš, protože pak i my jsme schopni nějakým způsobem implementovat tyhle věci a chroustáš ty první informace, které my nestíháme sledovat v tom denním běhu. A děkuji, že jsi za náma přišel, že jsi nám dokázal ty věci takhle interpretovat. Takže díky moc, Jose. Díky moc, bylo mi potěšením. Děkuji. Pokud se vám rozhovor líbí, dejte like, koment, nebo nám napište, jaké témata nebo jaké hosty bychom si mohli pozvat příště a děkuji, že nás sledujete.